obnošené oblečení, hračky, se kterými si už nikdo nehraje, nebo třeba přečtené knížky. Takových věcí mají maminky z Dolních Dunajovic a okolí plno. Je ale přece škoda to všechno vyhodit, když to ještě někdo může upotřebit. S takovou myšlenkou před zhruba 6 lety vznikl Dolnodunajovický bazárek a za tu dobu si vybudoval velikou oblíbenost. A my už jsme tady s paní Kurucovou, která nám o akci řekne více. Co byste o bazárku mohla říct? Dobrý den, tak vás vítáme na 13. akci Bazárek. Zde je vlastně účelem prodej věcí, které vlastně maminky nepotřebují. A je to zaměřené na věci víceméně pro děti, ale už jsme to trošku rozšířili i na dospělácké akce a víte, že tady z té činnosti jde na dětský národopisný soubor Dunajek. Kolikátý je to ročník? Toto je 13. bazárek, protože to pořádáme dvakrát do roka, a to na podzim a na jaro. Teď jsme na jarní akci a víceméně je to zaměřené na letní oblečení. Podzimní bazárek vlastně už bude 14., takže teď jste na 13. bazárku. A jak to vlastně vzniklo? Víceméně to bylo nápad maminek, vlastně víceméně já, švagrova a tak trošičku kamarádky. A chtěli jsme si vyměnit pár oblečení mezi dětmi a takhle to vzniklo. Co prodáváte? Prodáváme oblečení po holkách, hračky, knížky a doplňky, co vlastně jsme jako dětem kupovali. Děti s tím souhlasí, že prodáváte jejich věci? Jo, oni si je vždycky sami vyberou, co už nepoužívají, s čím si nehrají. Takže a sami vlastně je baví se mnou jezdit a prodávat. Takže vlastně už jste tady nějaký ročník byla, není to letos poprvé, co jste tady? Poprvé jezdíme už několik let s mojí kamarádkou a prodáváme vlastně věci už 5 let, myslím. A navštěvujete bazárek jenom tady nebo i různě po okolí? Jezdíme v Dunajovice, včera jsme byli Moravský Krumlov a Hrušovany. Kdybyste mohla porovnat vlastně ty bazárky, co jsou v okolí a tento, tak jak byste to srovnala? Tak Dunajovice bych brala jako, že jsou úplně suproví, protože je to tady zajetý, je tady spousta lidí, je tady spousta mamín. A když to porovnám i s Hrušovanama nebo i s Krumlovem, tak sem jezdíme jako nejradši. A co se prodává nejvíc? Jakdy, někdy prostě jde oblečení, hračky si myslím, že jdou vždycky, záleží i na velikostech, jestli přijdou maminky a chcou malé zboží, někdy přijdou zase maminky a chcou jako větší velikosti, takže každý bazárek je trošičku specifický jako něčím jiným, takže jakdy, ono, někdy neprodám velikosti jako oblečení vůbec a naopak někdy zase přijdou maminky a prodáme skoro všechno. Co prodáváte? Prodávám tady oblečení, trička, rifle, mikiny, ale už teda na větší děti, na tak kolem 12 a výš let. No a kde jste vlastně získala tohle oblečení? Je to všechno z domu? Jo, oblečení je z domu, po mně třeba, co jsem z toho vyrostla, a po mém bratrovi. Ale to je to poprvé, co jste tady, nebo už jste tady jednou byla? Ale to jsou tady poprvé teda, ještě jsem tady nebyla, tak jsem to šla vyzkoušet. No a co na to zatím říkáte? No zatím dobré, jsem spokojená, lidi chodí, takže uvidíme. No a co byste mohla říct něco, co je vlastně taková rarita vlastně pro tento bazárek oproti jiným ostatním bazárkům, tak co by to bylo? Takže nejenom, že tady máme charitativní sbírku, spolupracujeme vlastně s azylovým domem, ale máme tady i prodávající děti z dětského národopisného souboru Dunajek a oni tady prodávají vlastně svoje věci a výtěžek opět dávají do společné kasičky a z těch penízků buď kupujeme krojové vybavení do souboru, anebo jedeme na společný výlet. Děti jsou nezbytnou součástí tohoto bazárku. Ale co prodávají? Tak, dnes vám ukážu, co tady dnes prodáváme. Tak, je tady Tom Jerry, kterou jsem přečetl, docela dobrá knížka, dále tu je jak funguje svět, co všechno svítí, pozor, jedu, letadla, kdo jsem, to taky dobrá knížka, dál traktor, kravičky a máky, což je takové spíš pro menší, pak člověk škola do dobrodružství, dále fanfárie, o zlaté rybce a jiné slovanské pohádky, mluvení se zvířátky, sběratelské album, požárník sám, vrtulník Matěj, ťapík u moře, ťapík na pouti a ťapík na výletě, což to tak, to jsem si vždycky četl, když jsem byl malý, a rytíři. To je tak asi vše, co tu dnes prodáváme. Co říkáte na účast?
Tak účast, já mám pocit, že se úplně pereme o místečka, protože tady ten sál je opravdu malinký. Sem se vleze zhruba 32 prodávajících a je to velká škoda, že nemáme krásný sál, který teda do návští moc a moc potřebují, takže tohle je něco do budoucna a teď vlastně se takhle naplňuje ten sál od 14 hodin až do 18. A akce bývá vždycky velkolepá. Já si myslím, že dneska je tady o tyhle akce velký zájem. A tohle už je všechno ze 13. ročníku Dolnodunajovického bazárku. Pokud máte taky nějaké opotřebované oblečení nebo třeba hračky, se kterými už si vaše děti nehrají, víte, kam na podzim zamířit.